Strana 30, cvičení 3, přečteme si zadání. Podle zadání řešte do sešitu. Co? Dle nákresu se strojte čtverec EFGH, se strojte úhol čtverce EFGH, vypočítejte obsah čtverce EFGH, vypočítejte obvod čtverce EF. GH, tak jsme na opakovací stránce, takže víte co? Nejdřív to zkuste úplně sami, všechny čtyři úkoly vypracujte, video si přerušte na tuto dobu, no a až to budete mít všechno hotové, tak si porovnaj, porovnáte vaše řešení s mým řešením. Takže se dejte do práce. Tak máte všechno hotovo sestrojeno, takže jdete porovnávat své řešení s mým řešením. Já tady tenhle ten náčrtek budu brát jako svůj, takže se pustím i hned do konstrukce. Tak mám narýsovat čtverec, něco vím o čtverci, že jsou tady pravé úhly a že všechny strany jsou stejně dlouhé. Tak, vznám délku strany EF. Vezmu si pravítko, tak a já to zkusím narysovat ještě jinak. Já to narysu. Takže tady narysuji stranu EF, takže tady bude krajní bod E, a 6 cm vzdálený bude bod F. Tak, přesně. Výborně. Tak. Takže já mám teďka tuhle tu stranu. No a teďka kolmice. A já jsem to narysoval takhle moc vysoko, že jo. Tak já, ale já to můžu tedy udělat tak, že ty kolmice mohu narysovat dolů. Tak. Takže bude to obráceně, takže jsem to udělal trošku jinak, než to asi máte vy, ale to vůbec, vůbec, vůbec nevadí. Tak, teďka jedna kolmice a druhá kolmice. Tak, výborně. Nyní si vezmu zpátky pravítko a narýsují ty další dva body, které jsou vzdálené 6 cm, takže tady je jeden bod. Tak. A tady bude druhý bod. Tak. No a tyto body No, a já to teďka budu mít obráceně pojmenovaný EFGH. Tak. Ještě jednou pravítko a zkontroluji vzdálenost, výborně, a máme to i. Tak, a teď je dorýsovaný čtverec EFGH, trošku netradičně ale nemusí být pořád všechno stejné. Sestrojte úhlopříčky čtverce, takže úhlopříčky. To jsou spojnice protilehlých vrcholů. Takže já, když mám tady pravítko u vrcholu H, tak spojím přesně s vrcholem F. A mám jednu úhlopříčku. A teďka druhou úhlopříčku, to je spojnice protilehlých vrcholů E, G. Tak, zase to tady trošku musím nastavit. Výborně, to si myslím, že už je ono. Tak, jo. Tak to mám druhý úkol. Vypočítejte obsah. Takže obsah značíme jak S, rovná se a vypočítám ho ve čtverci. Když vynásobím sousední strany a krát a, a protože jsou stejné, tak je to totožná, jenže my tady nemáme a krát a, takže ten čtverec se jmenuje jinak a asi bychom to pojmenovali e, f, g, h, takže napíšeme e krát e, dosadíme, 6 cm krát 6 cm. S se rovná 36 cm čtverečních, takže to je výpočet obsahu. A teďka ještě obvod. O se rovná, a to je čtyřikrát stejná strana, takže čtyřikrát naše strana E. O se rovná čtyřikrát 6 centimetru o se rovná 24 cm. Tak, výborně. No a teďka to můžeme završit všechno zápisem, kdy jsme narýsovali trochu netradičně čtverec E, F, e, F G, H. Znali jsme délku strany EF, a to bylo 6 cm. Vypočítali jsme obsah 36 cm čtverečných a ještě jsme vypočítali obvod 24 cm. Výborně, takže tohle je můj způsob řešení. Ještě se podíváme tady na to řešení. Vy máte asi ten čtverec narysovaný takhle. No ale výsledky máme stejné. Takže fajn, máte to taky tak? No, paráda.